téhle části našeho videokurzu bychom si něco měli říct o tom, co vlastně dělá kameraman. Přesně řečeno, co by měl vědět o kameře režisér. Takže myslím, že kameraman Robert Novák je úplně ideální člověk, se kterým se o tom můžeme bavit. Jak ty vnímáš režiséra, Roberte, vlastně? No já si myslím, že film je vlastně taková vlastně hudební skladba, kterou někdo napíše a někdo ji prostě hraje. A aby ta skladba prostě jako se dostala k těm posluchačům nebo těm divákům, tak musí být někdo, kdo prostě tu skladbu prostě zrealizuje, to je režisér. A režisér si vybere jednotlivý hráče na jednotlivý nástroje, zpěváky, sbor, podle toho, jakou skladbu má a co prostě chce sdělit. Že? A vybere se samozřejmě hráče, který umí hrát na jednotlivý nástroje, aby nehráli falešně a aby prostě splnili jeho očekávání. A proto si myslím, že režisér je vlastně dirigent. Dirigent, který se stará o to, aby ta prostě skladba se zahrála, aby odpovídala tomu, jaký autor napsal, aby nehráli něco úplně jiného. A důležité je, aby prostě vždycky se dbalo na to, že je podstatný je ten výsledek, ta skladba, že jednotliví hráči hrajou solově jenom v případě, kdy si to vyžaduje ten proces, ta skladba, to vyznění. Takže když budou všichni se snažit hrát sola, tak divák uteče. A nebude to ten správný film, nebude to prostě ta správná hudba. A takhle si myslím, že to funguje podobně u filmu. A je prostě na tom režisérovi, aby prostě jako zvládnul ty jednotlivý hráče, protože každý se snaží prosadit, každý se snaží prostě ukázat, jako co umí, ale je důležitý, aby on v nich prostě vyvolal nějakou pokoru nad tím, prostě jaký má být výsledek. A to si myslím, že je u filmu jako hrozně důležitý a že by prostě ty hráči měli mít v sobě prostě tu schopnost jako někdy ustoupit za cenu nějakého kompromisu a počkat si na svoje solo. Každý záběr nemůže být prostě ten nejlepší záběr na světě. Ale to už jsme u té kamery. Ale vždycky právě musí být prostě na místě, aby podpořil příběh. A jenom režisér ví, prostě je to jeho tvorba, jeho prostě film. A ty ostatní by mu měli jako sloužit a měli by prostě to s ním cítit, co on vlastně chce jako vytvořit. A co si myslíš teda o názoru, když se třeba řekne ten film nic moc, ale ta kamera, ta byla nádherná. To no, se často říká, že jo, třeba. No, to se často říká, takže kamera v tom případě byla mizerná, že jo. V podstatě, když se u filmu někdo jako si něčeho všimne, tak ta věc je špatně. Když člověk řekne, byla tam krásná hudba, je to špatně, jo. To prostě ta hudba byla moc, jako, musí divák říct, že to byl to dobrý film, byl to hezký příběh. Mě to nějakou atmosféru a něco to ve mně vyvolalo. Já jsem se dostal z té židle do toho plátna, prožil jsem si ten děj, nebo jsem si prožil prostě nějakou věc, která mě nějakým způsobem prostě potěšila a nějakým způsobem prostě jsem z toho měl zážitek, jo. A vlastně dobrý film, když má dobrý scénář, tak vlastně ty ostatní mají jako práci zadarmo. Jo, když ten režisér prostě má dobrou látku, která mu sedí a je to o něčem, není to hovadina, tak prostě tak ty ostatní prostě jenom prostě hrajou a prostě a všechno funguje. Když na začátku prostě bude špatný scénář, což si myslím, že je nejslabší stránka prostě jako speciálně českých filmů, tak budou všichni dřít, všichni podají výkony, ale ten film jako nebude tak dobrý. Nikdy prostě nebude dobrý film, kde se řekne, byla dobrá kamera. Jo? Byla to hovadina, nedalo se na to v podstatě koukat, ale byly tam hezký obrázky. Takovýhle film není film, protože to není film toho režiséra, toho autora, toho prostě, kdo něco vypráví, kdo chce něco říct. A když se řekne, výborná hudba, prostě, ale ten příběh, jo, to nic moc, ale ta hudba byla pěkná, viď, mamko, půjdem na to zase. Jo, tak to si myslím, že je špatná cesta a že by ty prostě ty
lidi měli prostě vždycky se snažit udělat to, aby ten film prostě jako podpořili prostě to vyprávění, aby nikdo nemachroval, hele, já to umím tady nejlíp a já prostě teď tu kameru prostě dám na nějaký ultra jeřáb a drony a prostě tohle a pak to bude jenom forma a vlastně zmizí ten obsah z toho a to si myslím, že jako že je špatná cesta. Ty třeba potřebuješ slyšet, potřeboval bych takovej, aby působila tak jako opuštěně, třeba ta postava smutně a myslím si, že by to měl být polocelek tady, nebo já nevím, celek třeba. A to, jestli ta kamera bude stát tady, tady, jaký použiješ, to už je potom věc tvoje. No pozor, to by měl znát i režisér. Jo. Jo? Protože jako ten režisér se vlastně dívá na ten svůj příběh přes tu kameru. On jakoby... No dobře, a co tam potom děláš ty? To je jeho prostě... Co tam potom děláš ty jako kameraman? To je jeho obraz, jo. No. A ten kameraman to je vlastně, to je takovej jako štětec, který jako vlastně mu ten obrázek jako vlastně dotáhne do konce. Ale režisér, který neví, kde má stát kamera, který jako neví, jaký tam má být objektiv, tak ten nemá ten film pod kontrolou. Ten režisér prostě zná, co dělá širokouhlej objektiv a zná, co dělá teleobjektiv, jak vypadají prostě, co udělá ve filmu ta jízda, pohyb kamery a tohle, to všechno zná režisér a je to jeho poezie, je to jeho prostě vyprávění. Ten kameraman se musí přizpůsobit. Ten mu vlastně jakoby technicky jako zaručí nebo nabízí tu konkrétní věc, jak to natočit. No ale dobře, ale třeba postavení světel, řekněme to už, režisér neřeší. V podstatě kameraman hlavně svítí, že jo? Ano. Protože tím se vytváří u filmu ta atmosféra. Rozhoduje o tom, jako, protože vlastně je to vlastně fotografie, je to vlastně práce se světlem a celý obraz je jako vlastně bez světla by nebyl, takže kameraman vlastně jako řídí to světlo. A to je jedno, jestli je přirozený nebo umělý, ale prostě pracuje s tím světlem. A to už je vysloveně jeho práce, že jo? A zároveň jako je zodpovědný za všechno, co ta kamera vidí. To znamená, že musí znát prostě jakoby, z čeho jsou kostýmy, jak fungují prostě jakoby v různých světlech, různý látky, musí znát prostě povrchy, struktury, měl by jako vědět něco o tom, jako když je něco ze dřeva, něco z kůže, jo, jako jak se ty materiály chovají, protože vlastně on je zodpovědný za všechno, co se točí, co ta kamera vidí. A on by měl vlastně tam nechat jenom věci, které tam mají být, jo, je to něco takového, je to prostě výběr. Ta kamera si vybere, teď si vidět tohle a tohle a v pozadí bude tohle a vepředu budu mít tuhle věc a vzadu mít tuhle věc, ale celý to vlastně slouží jenom proto, aby všechny věci byly na správném místě, aby ten příběh fungoval, šel dál, že? A takže kameraman je zodpovědný za ten obraz, ale nerozhoduje o tom, jako, jak ten obraz má vypadat, to by měl dělat ten režisér. Pak je ten správný dialog, kdy ten režisér to ví a pak je určitá jako důvěra mezi nima a někdy se prostě stane, že režisér má nějakou představu a přijde se na konkrétní místo a jeho představa se jaksi rozplyne a řeší prostě něco novýho a musí trošku improvizovat. Pak jako přes ten obraz je kameraman jako ten správný parťák, který mu nabídne nějaké řešení, který zase on prostě jako by měl jakoby přijmout, protože se mu to hodí pro ten příběh. Ale v žádném případě by kameraman nikdy neměl prostě točit něco, co režisér nechce. Nikdy by neměl prostě se s tím hádat, jakoby poslední slovo má vždycky režisér, ať už je to výška kamery, objektiv, ať už je to prostě jako všechno vlastně jako tvoří ta kamera, je to prostě ten výrazový prostředek toho režiséra, že? U filmu. Ale myslím si, že když ta spolupráce funguje dobře, takže potom ten režisér dá na toho kameramana i v těchto dílčích věcech, když ten kameraman přijde a řekne, hele, já bych to udělal třeba širším objektivem nebo bližším, tak si myslím, že by dobrý režisér měl pochopit, že asi ten kameraman tomu rozumí víc, než ten režisér, že jo, zase. A je to taková, není tam přesná hranice, že jo? A je to prostě jako příběh, je něco jako ústava toho filmu.
jednotlivý zákony nejsou důležitý, jako to, nad tím vším je ta ústava, a to je ten scénář a ten příběh. A kdykoliv se něco řeší, tak se musí myslet na ten příběh, jako co chci vyprávět. A to vždycky rozhodne a prostě rozsoudí jakýkoliv spor, aby to bylo prostě důležitý pro ten příběh. Jo. Ne, že to je hezký záběr, nebo že tahle herečka je hezká zleva. Vždycky by to mělo být o tom, že prostě ten příběh potřebuje tohle a my to takhle uděláme. Protože takhle je to potřeba prostě udělat. Protože pak se ty lidi prostě ztratí v tom, že začnou dělat něco, jakoby, něco jako co prostě zůstane jenom formou. Je to pro Boha vidět, jako v televizi, no. Ve filmech. Jo. A vznikne potom taková výstava záběrů třeba. Přesně jo, tak. No. A je řeknou, je, to byly ale hezký obrázky, táto. To jsme si užili, ty peníze. Ale pak tě volí v kyně zadek, protože seš na židli a nejseš na tom plátně. Hele, tady padly slova jako detail, celek, polocelek. Možná, že by bylo dobrý, protože se na nás dívají lidi, kteří ještě třeba vůbec nic nenatočili. Tak si pojďme říct a případně ukázat, což následně můžeme ukázat, jaké známe vlastně ty velikosti záběru, protože to je taková alfa omega té komunikace režisera, kameramana. Režisér si vytváří nějaký režijní nebo technický scénář, kde přesně definuje teoreticky dopředu, jaké záběry tam chce. A může teda chtít velký detail, což je třeba oko, chlup na nose. Točíš je rád? Takovýhle záběry, obecně jako. Takový až makro. Nevím dál. Nevadí, dobře. Dobře. A co detail? Detail to znamená obličej. Jako říká se, že kameramani to moc nemají rádi, protože třeba herec, který je trošku živej, tak ho ušvenkovat třeba v opravdu v poctivém detailu je těžký, že jo? Velikost záběru je vlastně důležitá pro to vyprávění, jako co chci ukázat, protože ten film je o tom, jako že no to je jasný, netočím, to už jsme si řekli. Netočím celou ulici, no, že v té ulici natočím jako v oko někoho, kdo mě zajímá. Ano, vyberu a to z reality vyberu jako režisér. To, co ano. Prostě mě zajímá ano. A prostě vím, co to udělá. A zvlášť pro herce je důležitý, jestli jsou informace, jestli jsou v detailu nebo v celku, že jo? Protože postava jako jinak hraje jako v celku, jinak hraje jako v nějakém polocelku a jinak se hraje, když jako divák vidí jako obličej, mimiku, oči a vlastně jakoby začne ten záběr být jako intimnější. Že? Teď vidíte mě v takzvaně velkém celku. V podstatě se ještě ztrácím, jsem vlastně součást velkého prostředí. Typickým velkým celkem ovšem bývají záběry jako 70 indiánů běží po prérii nebo velká tanková bitva u Kurska a podobně. Klasičtějším už záběrem je celek. Jak vidíte, já se do něj dostávám v podstatě svým vlastním pohybem. Tady zhruba asi tak nějak by měl být celek. To znamená, celá postava je v záběru, ale už může nás být samozřejmě víc, ale už o moc ne víc než pouze ta celá postava. To jsou celky. Samozřejmě celek může být třeba 5 žáků sedících ve třídě nebo fronta čekajících na vlakovém nádraží a podobně. Nejběžnějším záběrem, takovým středním záběrem je polocelek. To znamená do pasu zhruba plus minus, polocelek může nás být zase víc, 2, 3, 4 a tam už se vlastně vyrovnává poměr toho prostředí, ještě víme, kde jsme, ještě nemůžeme tvrdit, že teď jsme na horách v zimě, ale zároveň už já jako mohu svoji, řekněme, mimikou, svými gesty víc zahrát než v tom velkém celku nebo tom celku. No a pokud už potřebuji vyjádřit emoce, tak kameraman musí udělat záběr, kterému se říká polodetail. Tam by ještě byla varianta dvojpolodetail, že by tady třeba, nebo tady stála druhá osoba. To je bysta, ramena a tvář. Klasický detail, tady se to často plete s tím polodetailem, je opravdu téměř useklá celá tvář. Jo? To znamená, už by tam neměly být vidět ramena.
No a potom ještě nejbližším záběrem, a ten si ukážeme prostřihem, je takzvaně velký detail, což může být třeba oko, nebo chlup na nose, anebo třeba malý brouček, který leze po nějaké květině.